grazie. Ještě bych musel psal. Taky mu, jo? No. Ale to tak uvidíme, podle počasí. A co máš ty? Po tohle? Něco jít, ale... Přitlačku. Super. To nebude pršet zítra. Nebude pršet. Chladnějíc. Hlavně soboty na neděli bude chladnějíc. Domácí, jo? Výborně. Velký ten je hezký. Úplně zběh, no? Má dvouma rukama. Jak začal jsem já Honza na mánku. Tak to bude tak, ale když to nehrá, jo? No, tak to bude tak, to všechno je první. Zase! To si bude podle zase. A David píš, no? A hrál mi dva zápasy jenom. Ale kluci, pojďte, pojďte. Pěkně, Radku. Pojď, Radku. Mm-hmm.
Kolik? Riker Miroslav Poslušný. Dobrá. Peťo, kde je Miček asi? Pod stolem dávno na toho. A měl nec teďka. Nevím, jak to dopadne. Pojď pándu, ty. Hezký. Hezký.